Strana 21, úvodní žlutý rámeček, nám připomíná výpočet jedné části z celku. Vidím tady celek, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, obsahující 10 bombónů. A ta část je tady zakroužkována a obsahuje dva bombóny. Jedna pětina z deseti, jak se vypočítala? rovná se 10 děleno 5 rovná se 2. 10 děleno 5 rovná se 2. 10 Celex jsme rozdělili na 5 stejných částí a jedna ta stejná část obsahuje dva bombony. Jedna pětina z 10 jsou dva bombony. Dívám se na stejnou bomboněru, opět stejný celek, ale část je jedna. Jedna polovina z deseti, deset děleno dvěma rovná se pět. Pět bombónů je polovina z deseti. Tak to jsme si připomněli výpočet jedné části z celku a podíváme se na první cvičení a jdeme si to procvičit. Zadání vypočítejte. Jedna třetina z 24. Takže 24 musím rozdělit na tři stejné části. 24 děleno třemi rovná se 8. Jedna je 8, druhá třetina taky 8, takže to už je 16 a třetí třetina taky 8, 24, výborně. Jedna čtvrtina z 32, takhle to vypočítám, 32 děleno 4 rovná se taky 8. 1 smina ze 14. Tak nechám vám chvíli čas, naznačuji výpočet, 14 děleno 7 ano rovná se dvije. Výborně. Tak, a teďka jedna pětina z 20. Vypočítejte a řeknete mi to, že je to 4. Protože 20 děleno rovná se 4. 1 osmina, osmina ze 72 rovná se 9, protože 72 dělen 8 rovná se 9. Takže co jsme si to připomněli? Výpočet jedné části z celku.